tady za něma stojí, no? Žáci mladšího startují ve 12 hodin na 5 okruhů hladké jízdy. Takže pokud tady vidí nějakou žákyni, ať jde pryč žákyně. Pokud se tam žákyně, tak to opuse. 15 žákyně a kadetky ve 12:50, ve 13:20 kadetky a juniorky s ženama ve 14:10. Došlo ke změně dle rozpisu. Všechno je na nástěnce při vstupu do budovy kanceláře závodu. Došlo ke změně. V tuto chvíli se staví žáci mladší ve 12 hodin, za nimi odstartuje kategorie starší žáci ve 12 hodin. Tady je 3. Tady musí ujít 2, protože tady ať nechodí lidi. Jeden musí stát tady. Tady musí stát, protože tady nesmí chodit lidi, bacha na to. Takže okamžitě bude dostartováno. 15 tedy do startu. Bylo odstartováno kategorie mladší žáci. Celkem se na startu stavilo 30 závodníků. Pojď. Až s rozhodčím bude mít kolo neutrální. Jo. Traťte tam, vzadu a... Pojď tam s ním. Pojď tady. A teď vládnu, jo. Silové rovnice, vidíme vodiče, modrou škodovku a za nimi jede to 30členné početné pole. S domácími závodníky je startovní skor 10 František Nápek, CK Dakub Parmakio. Při průjezdu dalšího okruhu budou mít závodníci před sebou 4 okruhy. Kategorie mladých žáků, 2 závodníky z Kudičova, jeden se Romanovského. Dva okruhy do cíle kategorie starší žáci, mladší žáci. Ale dokážeme zakončit, když budou to na projít. Že se loupne a... Spadne 1, 2...
Poslední kolo mladší žáci. Početné pole kategorie mladších žáků. Zhodíme do posledního závěrečného okruhu. Číslem 16 na čele závodu Daniel Mráz. To je Uničov, to je ten můj favorit dnešního závodu kategorie mladších žáků. Cíl. Pozor, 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 máme tady vodiče a blíží se nám cíl dnešního závodu. Kilometr na 1 vodičů. Obsadil Mirek Miller, KH Sport Prklady. Vítězem kategorie mladších žáků Richard Kobr, Cykloklub Vítovská. Ceny bude předávat náměstek hejtmana Jihomoravského kraje Marek Šlapal a dále ředitel závodu Vladimír Bušek. Věcné ceny pro kategorii mladší žáky věnovala firma Porsche. Ještě jednou nejlepší 3. Na prvním místě je Richard Kobr, CK Vítovská. Jo, ale oni to mohli